Nacházíme se na Galilejském moři. Na těchto vodách formoval Ježíš své učedníky. Učil je tím, že spolu s nimi zažíval to nejdůležitější. Naučit se záviset na něm. Za mými zády je vidět město Tiberias a nad ním, pár kilometrů na západ, se ještě v současné době rozprostírá vesnice Kána Galilejská. Dnes budeme rozvažovat nad událostí, o níž nám vypráví Janovo evangelium. V Káně se slaví svatba a Ježíš je na ní pozván spolu se svou matkou. Všimněme si, že Jan jako jediný evangelista Ježíšovou matku nazývá matkou. Nikdy ji na rozdíl od ostatních nejmenuje jako Marii. Je tam matka a je tam Ježíš se svými učedníky. A najednou se během svatby stane něco nepříjemného. Dojde víno. Zvláštní na tom je, že Maria si toho všimne a říká svému synovi, nemají víno. A syn, Ježíš, na to říká, ženo, co ode mne žádáš? Moje hodina ještě nepřišla. To je semitská věta, která v doslovném překladu zní, co mě a tobě? Ježíš v tomto případě vyjadřuje tedy určitý odstup, nepříhodnost dané chvíle. A uvidíme proč. Přečtěme si to však přímo z Evangelia. Protože matka, která nedbá na to, co řekl Ježíš, se obrátí k učedníkům a říká jim, cokoliv vám řekne, to udělejte. A učedníci poslechnou pobídnutí Ježíše, který jim řekne, aby naplnili 6 kamenných nádob, které tam byly. Každá zhruba na 1 hektolitr. A pak nařídí, doneste víno správci hostiny. Podívejme se tedy, co se děje potom. Čteme z Janova evangelia 2. kapitoly, verše 9 až 11. Jakmile správce hostiny ochutnal vodu proměněnou ve víno, nevěděl, odkud je, ale služebníci, kteří vodu nabírali, to věděli, zavolal si ženicha a řekl mu, každý člověk podává nejprve dobré víno a teprve, když už se hosté napijí, víno horší. Ty si však uchoval dobré víno až pro tuto chvíli. Tak učinil Ježíš v Káně Galilejské počátek svých znamení a zjevil svou slávu. A jeho učedníci v něho uvěřili. Zde je zajímavý ten fakt, že náš překlad říká, když už se hosté napijí. V řečtině je, když už vypijí hodně, což napovídá o pokročilém stavu podnapilosti až opilosti. Takže můžeme říci, že pravděpodobně už nebylo ani zapotřebí dalšího vína. Bylo možná lepší pít vodu. Čemu se tedy v Káně učíme? Učíme se, že při tomto prvním zázraku v Káně Galilejské Bůh, v tomto případě Ježíš, tlačen matkou, tím, že mění vodu ve víno, činí něco téměř jakoby zbytečného. Nebylo to nezbytné, ale tohle je velice důležité a silné ponaučení. Proč? Protože jestliže to Bůh činí, pak to má důležitý význam. Nezapomeňme, že všechna umělecká díla se svou uměleckou kvalitou odlišují od ostatních díky detailům. Tento detail, který se zdá nadbytečný, je ve skutečnosti podstatný a nezbytný. Připomíná nám, že kvalita záleží na detailech. Připomíná nám, že manželství je duchovní přátelství. Přátelství mezi manželem a manželkou, v němž se dělí o všechno. A musí být zdrojem radosti a euforie, jaká je typická pro víno. A nejen na pár let, ne pouze na začátku, ale po celý život. Připomíná nám, že Bůh má schopnost proměnit vodu ve víno. Až příliš častokrát vidíme manželské páry, které po pár letech žijí už pouze z vody, rezignovali a smířili se s tím, že budou žít pouze o vodě. Ale to ne. Boží plán nám říká, dovol, aby byla voda proměněna ve víno. Měj víru, která je proto nezbytná. Maria prosí spolu s tebou a za tebe, aby tvé manželství bylo proměněno, jako voda ve víno. Tohle je Boží plán. Tento detail, který vypadá jako nadbytečný, je ale ve skutečnosti rozhodující, protože manželství je svědectvím o přátelství, které pak bude podle Božího plánu, jako mezi Kristem a církví. Musí být radostné, až euforické, jak je typické pro víno. Takže se dál modli, dál věř, že to, co Ježíš učinil v Káně, ne náhodou tak učinil při svatbě,
On to tak chce učinit. V církvi nutně potřebujeme taková manželství, která budou svědčit o radosti, až euforicky a do konce života, bez rezignace a především bez rozvodu. S tímto přáním se s vámi loučím od Galilejského moře.